Why didn't someone chava ven? O sea que me llaman, pero verico. Así como va a muchas veces, son de cosas siempre me encanaba, yo. Súper veliká vec, kterou jdu od nějakých 90. 2000, 2005, kdy mi to opravdu začalo sypat, kdy mi opravdu ten biznis javil. Všelijaký biznis. Ať to byl boxing, ať to byly švapky. Tak vždycky, vždycky něco bylo. A vždycky něco je, já to nezapomeňte. Jo. A prostě tady jde o nějakou satisfakci toho života. Jo, o nějaký ten příběh. Ne čáru, kterou máte na ruce, ale příběh života, který si sami tvoříte, který sami budujete, jo. A to o to v životě lidským jde, jo. A prostě, když vemte si, ale dnešní době, měli to 10 tisíc. A já za vám za měsíc to udělám moje 100 tisíc dolarů, 10 tisíc korun. Jo, já neříkám, že mi to dáme, ne, já říkám, že to takhle je, že já prostě jsem schopný 10 tisíc korun za měsíc vydolovat 100 tisíc dolarů, to je prostě můj biznis, to je americký marketing, a to není špatný, no, to je prostě úplně legální, transparentní účetnictví, který prostě je nahrané obrátky a prostě má svoje účetnictví a jak říkám, jako ke mně hospodářka chodí pořád, protože já jsem pro nějaký vyvrhel, můj nějaký gangster. No co pak vypadá jako nějaký gangster, pak já jsem gangster do piči. No, nejsem žádný mafián, no, já nejsem gangster, já jsem obyčejný můj jako kutek, který si tady moje prodává pár věcí moje. Nejsem ničím špatný nebo zlej, to se jako nedá vůbec publikovat. Ať mě usvědčujou od těch soudů, jo, tak úplně to vyjebávám. Do piči v 90. víte, jako bylo jednoduchý. Člověka přechytračit. A v dnešní době, aby se dalo stát tisíc za právníky. Ale musíte, pokud chcete být tady, kde jste, musíte dávat i víc.